Ukážeme si, jak si připravit klasickou pravou vanilkovou omáčku. Co na to potřebujeme? Já tady už v hrnci rozehřívám smetanu, opatrně, aby se nespálila. Do té smetany přidám cukr, rozmíchám. A zatímco se ta smetana bude pomaličku začínat vařit, tak ještě připravíme vanilkové lusky. Rozřízneme. A obrácenou stranou nože vymáčkneme ten vnitřek. Jak ten vanilkový lusk, tak ty semínka dáme do té smetany. Mimochodem to, že máme v té omáčce ty semínka, tak to je potom známka toho, že jsme použili pravou vanilku na přípravu té omáčky. Čekáme tady, až se smetana začne vařit. Tak, už je to tady. Teď vezmeme tu vroucí smetanu s tím cukrem a část té smetany přilejeme tady ke žloutkům, tak, aby se nám ty žloutky s tou smetanou spojily. Dáme zpátky na oheň, stáhneme, promícháme a tady tu směs vlijeme zpátky. Stáhneme na nízký plamen. Ona se ta omáčka v podstatě začne hned zahušťovat. Je to právě těmi žloutky a mícháme do zhousnutí. Existuje takový trik, že když vezmu vařečku a takhle na ní fouknu a tím tlakem toho vzduchu se vytvoří takový obrazec, který připomíná růži, tak je ta omáčka hotová. Připravím si misku a sítko a scedím. Propasíruji. A máme hotovou omáčku. Ona, ta omáčka, samozřejmě takhle zateplá, je trošku řidčí, než když potom vychladne, ale dá se používat jak zateplá. Asi nejznámější kombinace v naší kuchyni jsou buchtičky tady s tou omáčkou. Dá se používat potom i za studena, třeba k nějaké zmrzlině nebo k palačinkám. Asi ta poslední věc, kterou bych tady o té omáčce rád řekl, je ta, že stejný postup jako při vaření tady té pravé vanilkové omáčky používáme i při vaření vanilkové zmrzliny. Takže jste se dneska vlastně naučili vanilkovou omáčku a i to, jak se uvaří vanilková zmrzlina. S jedním velkým rozdílem, že tu zmrzlinu samozřejmě musíme ještě zamrazit. Děkuji vám za pozornost a těším se na to, že mi třeba dáte vědět, jak se vám tady ta vanilková omáčka povedla. Díky a přeju hezký den.